Čau lidi, tady Filipos TV. Ještě pro začátek se omlouvám, že jsem dlouho už nenatáčel videa. Takže tady natáčím video. No, tak chci vám říct, že podle názvu už víte, že to je informace o koronavirusu. Koronavirus vlastně je jenom nemoc, který je kašel a rýma. Infikovaných v Itálii 1500, v Německu je 120 a v Čechách už je 5. Prozatím. Nevím. No, tak počkat, jako 3.3. je dneska, včera bylo 2.3. a včera bylo 3 lidi infikovaných. Dneska už je 5. Koronavirus se infikuje vlastně přes lidi, žádný mazlíčky nebo zvířata. Prostě přes, od nich nedostanete. Ale když si třeba blízko člověka, třeba 2 metry, tak už dostaneš, nebo 3 metry myslím, tak dostaneš koronavirus. Jako člověk, když zakašleš na někoho omylem, no tak ona si dostane kašel, tak to je stejný s koronavirusem. Koronavirus vlastně je panika, podle mě jen panika, protože to, se to jmenuje koronavirus, což je úplně něco novýho. Je to stejný jako chřipka, nikdo nepanikaří, já je chřipka, no a panikaří kvůli koronavirusu. A nejhorší je jsou na tom důchodci, který nemají už moc imunity. A je něco zvláštního, že děti se nenakazily koronavirusem zatím od minus 10 let. Takže mladších 10 let se ještě nenakazily, a protože mají asi více imunity. Nevím, zatím se děti ještě nenakazily koronavirusem. Zatím. Hlavně dospěláci. No a koronavirus, nevím, jako... Tak jako, myjte si jen ruce, teď třeba ve zprávách mluví jen o koronavirusu, myjte si ruce mýdlem a vodou, žádný dezinfekční rukavičky ne, že prostě si v bytě prostě vezmeš dezinfekční rukavice a koupelnu máš 2 metry od tam, prostě takhle, tady sedíš a tady je ta koupelna a tady máš kapesničky, tak si línej si jít jenom dojít umýt ruce, tak musíš si dát dezinfekční kapesničky, takže to ne. To můžete použít venku, taky můžete, ale nejlepší je prostě voda, mýdlo a hotovo. Nevím, co k tomu říct. A ještě jednou se omlouvám, že jsem nenatáčel dlouho video, ale o koronavirusu jako tak... Co na to říct? Teď už všichni panikaří, všechno ve zprávách. Koronavirus. A co je na internetu? Koronavirus. Co je na YouTube? Na všech internetových stránkách. Koronavirus. Co asi? Chudák mi. Jako tak já nevím. Jako koronavirus. Proč o tom se všichni baví? A co je v novinách? Koronavirus. Teď zrušili už lety z Prahy do Itálie nějaký, do Milána Benátky. Dávno už zrušili, 17. února už zrušili lety do Číny. Teď už asi budou rušit další lety, kde jsou koronavirus. A proč ruší lety? My taky máme koronavirus. What? Nikdo to nechápe. Život je divný, no. Někdy je normální, někdy chytrý, někdy divný. A v tomhle případě je divný. Takže jestli chcete další video o koronavirusu, kde vám řeknu víc, možná, kdybych zjistil, tak dejte like, koment a hlavně odběr a zazvoněte si na zvonek, aby vám neuniklo žádný video. Loučím se s váma a čau!